Dobrý den, já vás tady dneska všechny moc vítám. Připravili jsme si pro vás živé vysílání, tentokrát na trošku jiné téma. A se mnou tu sedí rodiče studentů, kteří s námi již v zahraničí studovali před nějakou tou dobou. Já bych teda ráda přivítala paní Valeškovou a pana Koskana. Dobrý den. Děkuji moc, že jste přišli. A ještě na začátek, než začneme, se ptát na otázky, které vás určitě všechny zajímají a ještě víc vás budou zajímat ty odpovědi, které na ně dostaneme. Já bych chtěla připomenout, že stále je možnost se přihlásit do výběrového řízení o stipendium do celého světa, což znamená, že se může student v příštím školním roce účastnit semestrálních nebo ročních programů třeba do Brazílie, Chile, USA, ale i Německa, Itálie. Německa, Itálie. Omlouvám se. A to je za mě asi všechno a přejdeme dál a první otázka bude, čí to byl nápad a jak jste se vlastně dopracovali k té myšlence toho, že vaše dítě bude studovat v zahraničí? Tak u nás, já jsem vysílala do zahraničí dvě děti, syna Tomáše, který studoval před 5 lety do roku v Japonsku, a dcera Emma, ta studovala před 3 lety jeden trimestr ve Francii. Takže u Tomáše to bylo tak, že s tím přišel on sám, někde si to vyhledal. U Emmy jsme potom jí víceméně to studium nabídli. Jestli nebude chtít. Jestli nebude chtít, přesně tak. A jak to bylo u vás? U nás to bylo tak, že u nás tohleto téma jako v té rodině nějakou dobu už bylo. Už jsme si tak nějak říkali, že my bychom bývali sami, kdyby to tenkrát bývalo šlo, by jsme rádi studovali, tak jsme o tom mluvili, jako, že to je jako dobrý nápad. Teď už to a když jsme se teda dozvěděli o AFS, tak tady ty dvě věci nastaly najednou, takže to potom u nás jako vzniklo v rodině tak nějak samo. Super. Můžu se třeba zeptat, kde konkrétně? Říkali jste Japonsko, Francie, Německo, tak třeba v konkrétních místech, kde vaši syn a dcera a následně teda syn studovali? Tomáš studoval v předměstí Tokia. To předměstí Tokio je strašně velký, takže v podstatě do školy jezdil vlakem. A dcera potom studovala poblíž Toulouse. Můj syn Honza, který tam studoval místo 3. ročníku gymnázia, tak studoval v Německu, v Hamburku a bydlel vlastně v pěší vzdálenosti od školy ve čtvrti Bramfeld, tam nějak se to tam jmenovalo. No. Zeptám se, zjišťovali jste si třeba nějaký informace předtím, jaký je, jestli třeba teda roční, semestrální, trimestrální programy, nebo konkrétně informaci o těch zemích, že jsou to docela rozdílný Japonsko, Francie, tak co třeba za tím stálo? No určitě to, že to Japonsko bylo jenom na rok. To Japonsko nebylo na kratší dobu. Emma, když vyjížděla do zahraničí, tak v podstatě se rozhodovala, když jí bylo 14 let, vyjížděla hned, když jí bylo 15, tak proto si zvolila ten zkrácený program, aby si nejdřív zvykla, jak to tam vlastně vůbec vypadá. No, u nás to bylo tak, že vlastně napřed přišel zájem o zemi, protože Honza si přál jet do Německa. A vlastně my jsme ji uvítali, že jako nejde dál. Přímě řečeno, nám to přišlo takový jako bezpečnější, byli jsme, že se by se nám všem moc stejskalo. Já vím, že to nedává smysl, ale prostě bylo to tak. A to Německo, vlastně jediná nabídka v ten rok byl celoroční pobyt. A ještě tady možná na to řeknu jako jeden moment, který byl zajímavý, protože syn Honza, jako na začátku mu velmi záleželo na tom, aby nestratil kontakt jako se svýma spolužákama tady v Česku. Tady v Česku. Takže jako na začátku říkal, že by tam chtěl jít sám na půl roku a tak nějak jako vyjednával, že by tam zůstal, že to teda zkrátí a tak, a že tam bude jenom na půl roku, ale nakonec to dopadlo tak, že tam nakonec byl ještě díl, než ten rok, no, že se to trošku prodloužil. No. Že se prodloužil pod prázdniny, na prázdniny tam zůstával. Takže tak, no. A tam byla ještě druhá část otázky, jestli jsme si něco zjišťovali o té zemi, nebo... Tak v případě Německa je to takový, že to asi víme. To asi nebylo potřeba.
No a jestli jako o podmínkách, jako, tak jsme si jako něco zjišťovali, ale já musím říct, že jsem v tu dobu o AFS viděl už tolik, že jsem měl takovou důvěru, že jsem prostě přijal všechny pravidla hry bez problémů. Že jste věděl, do čeho jdete. No, jasně, jasně. Jak to třeba bylo pro vás? Znala jste AFS už předtím? Ne? Ano, u nás to bylo to samé. AFS je v podstatě na trhu dlouho, je to agentura s dlouhou tradicí, takže tady si myslím, že není žádná obava toho, že by tam hrozilo nějaké nebezpečí, i když je to taková dálka. No, pro vás určitě s tím Japonskem. Jaká byla třeba motivace vašich dětí vody na program? Pamatujete, víte, svěřili se někdy? No tak syn, samozřejmě ta exotika, Japonsko, jiná kultura, to v tom všechno hrálo roli. Zvažovali jsme taky i státy, ale ty státy mu připadaly příliš jakoby stejný, jako je podobný způsob života, jaký má tady, takže proto to Japonsko. No a u Emy jsme zvolili tenhle, nebo ona si vybrala tenhle ten program, přestudovala na francouzském liceu, takže mluvila velice dobře francouzsky a u těch krátkodobých programů byla podmínka, aby ten student už tím jazykem alespoň na nějaký úrovni mluvil. Aspoň základy, přesně tak, to má potřebu. Já jsem zapomněl otázku. Já si nepamatuju přesný znění sama. Ale jestli víte, nebo si pamatujete motivaci. Jo, ano. Vaše dítěte, proč vůbec chtěl jít na tak dlouhou dobu? Já si na to nedobudu odpovědět. Já mám pocit, že jak to u nás bylo řečeno, že to je dobrý, že člověk získá zkušenosti, tak si nejsem úplně jistý, jestli tohleto přijal jako v tom plném rozměru, ale mám za to, že přijal tu věc, že to bude dobrý zkusit, že to bude dobrá zkušenost, že do toho šel. No. No, a že asi i rád vypadl z domu a předpokládám. Tak v tom věku 16-17. Tak už to bylo. Jak třeba probíhaly přípravy na ten program? Museli jste, určitě vyplňovala se přihláška v rámci AFS, musela se zajistit třeba škola a podobně. Jak to vypadalo? Měli jste nějakou překážku, kterou jste museli překonat, nebo to bylo byl pro vás, omlouvám se, jednoduchý proces? Bylo to velice jednoduchý, rychlý, bych řekla, nekonfliktní. Školy obou těch dětí, vlastně to doporučení, co se tomu dávalo, dali bez problémů. My jsme s tím neměli žádný problém. Byla to rychlá záležitost. Já si nepamatuju na žádnou potíž. Já si ani nepamatuju, že jsme vyplňovali nějaký papíry, když vím, že jsem to nepochybně jsme to dělali. A nebylo jich málo. Jo, je to možné. Mám pocit, že když jsme později zhostili, že to bylo horší, teda, upřímně řečeno. Že ta administrativa byla horší, jako by jsme byli podezřelí, ale takhle, první věc, Honzova škola, tak tam k tomu přistupovali velice otevřeně a podporovali to. Říkali, to je to výborný nápad, jako dokonce sami se pokoušeli něco nabídnout, ale v tu dobu jsme byli rozhodnutí, první věc. A jinak si nepamatuju na vůbec žádnou potíž. Největší potíž byla se rozhodnout a jít do toho. Začít. A všechno ostatní pak by bylo hladké. Když jste oba dva jste zmínili, že škola s tím neměla teda žádný problém. Jak to měli u vás teda dcera i syn a pro vás syn zpátky se školou, když se vrátili po programu? Museli dělat třeba rozdílové zkoušky nebo šli o ročník níž? A jak na to reagovali? Tak my jsme to měli trošku zajímavý, protože Tomáš, když se vrátil, nebo před koncem toho pobytu, se mu zajistila pokračování střední školy ve státech, takže přiletěl, bylo vlastně tady 14 dnů a odlítal do státu, kde se tomu končil střední školu. Že se jako zamával mezi dveřma. Přesně tak. U Emy, vzhledem k tomu, že studovala na tom francouzském liceu a vrátila se z Francie, takže její francouzština pokročila na dost vysokou úroveň, takže tam žádný problém nebyl. Pokračovala dál v tom školním roce. Jasný. To u těch trimestrálních pobytů je mnohem jednodušší. Jasný, no.
U nás to bylo tak, že Honza, než tam byl, tak pro něj byla jako jasná priorita zůstat v tom ročníku, až se vrátí, že bude pokračovat. S kamarádama. No, jako se školou se domluvili úkoly a takovýhle záležitosti. Ale došlo k tomu, že jako jakmile byl v jiném prostředí, tak jako ty myšlenky, aby udržoval ten kontakt s učitelem a dělal úkoly, takže by to pro něj bylo dvojnásobek práce, tak přesto, že to jako do poslední chvíle držel, že to jako chce dát, tak pak v jeden moment se rozhodl, že pokračovat nebude a že se tady zopakuje v Česku ten jeden ročník. Ale jako já to nepovažuji za vůbec žádnou ztrátu, jako není kam pospíchat, jako opravdu, jako tahle ta zkušenost jako pro něj byla daleko hodnotnější, než jako to, že byl rok dřív ze školy. Mm. No. Takže teda byli jsme s tím v pohodě, jakoby ztratil jeden rok, ale to není žádná ztráta. Ono vlastně nestratil. Nestratil, prožil skvělý rok jako a myslím si, že se mu do hlavy dostalo daleko líp. Spousta dobrých věcí. Mm-hmm. No. Já jsem strašně ráda, já jsem to totiž měla úplně stejně, že jsem musela taky opakovat, takže se dokážu do tohohle cítit. No, není výkonový typ, jo, takže a myslím si, že vůbec jako celá tahle záležitost jako není o výkonu. Vůbec i jako ten pobyt v zahraničí není o výkonu, je to prostě o jiných hodnotách, takhle to cítím. No. Poznat trošičku víc tu zemi. No, a to je nejen to země. Já myslím, že ten přínos pro tu osobnost toho děcka je jako prostě se těžko vyjadřuje slovama, dneska se asi kolem toho budeme motat, ale jako já bych si opravdu netrval na tom, že musí to dítě dokončit tu střední školu prostě v tom navíkovaném termínu, jak jsme to dělali my. No. Moje asi další otázka je, jak jste třeba vnímali fakt taky ty poslední dny, hodiny před odletem, předpokládám do Francie, do Japonska, teda děti letěly. S tím německým, autobusem. Jaký to třeba pro vás doma i pak na tom letišti? No, myslím si, že nějaký zvláštní atmosféra doma nebyla, i když to máš odlítal vlastně na školní rok, to znamená na 10 měsíců, ale všechno to bylo takový v klidu, Tomáš nepatří mezi takový ty nervózní typy, takový ty loučící se. Mm-hmm. Na letišti to proběhlo taky celkem v klidu, i když jsem se tomu teda snažila ubránit, ale uniklo mi několik dobře míněných rodičovských rad. Typu máš kapesník, ruce se oblíkej, volej a piš. No a Tomáš řekl ahoj. A napiš hlavně až zmizel prostě tam v těch útrobách, ale první fotka přišla už z letadla a potom prostě to byla smršť fotek a videí všeho a každýho, co potkal. A já jsem si říkala, že vlastně to je přesně to, co to dítě potřebovalo. Že potřeboval se dostat z té komfortní zóny rodičovské péče a těch dobře míněných rodičovských rád a zkusit si tam prostě něco za sebe. Vnímala jste třeba pak rozdíl v momentě, kdy odlítala Emma? Ano, to docela určitě ano. Emma to prožívala jinak. Ne, že bys to byla nervózní, ale Emma spíš dávala důraz na to, aby se tam dobře uvedla. Takže jsme vybírali dárky pro tu rodinu. Snažili jsme se prostě spíš jakoby to orientovat na to, aby tam dobře zapadla. Teď co Tomáš tuhle to prostě neřešil. Ten prostě odjel, si vybral. Vybral si prostě to Japonsko, vyřídilo se to, nasedl na letadlo a odjel. A to je prostě takový racionální typ. Jak to třeba bylo u vás? Já si nejsem schopný vydolovat ze sebe nějaký, jako samozřejmě, jako měli jsme takový, jako se ženou jsme měli takové emotivní chvilky jako někdy předtím, ale ten vlastní okamžik, nepamatuju si, že na žádný extrémní balení. Jako, asi jsme tam vážili, co si vlastně má všechno sebou vzít, aby měla všechny ty počasí, které tam může potkat. Ale jako tohle to prostě jsou technikálie, které se všechny nějakým způsobem vyřešily. Na ten autobus jsem s ním šel nakonec jenom já, protože žena byla někde pryč. Prostě šli jsme na autobus, cestou jsme se zastavili ještě v kavárně na kafe,
Prostě jsme si povídali, jako dokončili jsme téma, on nasedl, odjel a pak jako někdy později jsme v tom tématu zase pokračovali, takže... Kdyby byla... odjížděl na víkend. No. Nějaký tábor. No, může. Jsme tam u autobusu potkali moji známou, která šla doprovázet svého přítele, který jel na 14 dní a ta brečela víc. Já si myslím, že i ty maminky občas můžou brečet víc. No, jasně. Nebo u nás to tak rozhodně bylo. Říkali jste, že teda hned po příletu začaly chodit videa, fotky. Jak často jste třeba byli s dětma v kontaktu, když byli během programu? Volali jste si, skypovali, nebo jste třeba zůstali jenom u toho posílání těch fotek, videí? Tak poměrně často. Děti se dozývaly poměrně často, ale byly to prostě takový krátký kontakty, typu ahoj, jdu z obědu, nevím, co to bylo, ale bylo to dobrý. Nebo čekám na autobus a už mi to jede, tak ahoj. Občas jsem pomáhala s domácím úkolem. Mm-hmm. Nebo jsme nakupovali třeba přes Skype, když bylo něco potřeba. Jasně. Chodili jsme na výlety přes Skype, takže ten kontakt tam byl velice silný. Není to o tom, že to dítě odjede a vy ztratíte přehled o tom, co dělají, ale my jsme ten kontakt měli velice silný. Řekla bych, že jsme ten kontakt měli mnohem intenzivnější, než když byli doma. To je zajímavá ta myšlenka. Já mám pocit, že my jsme se kontaktovali tak asi jednou týdně, ze začátku, později ještě říči. A je to tak, že jsme se vždycky tak nějak dopředu domluvili, že si zavoláme ten večer, ale nebylo to nějak moc častý a neměl jsem nějak pocit, že by se Honzovi nějak výrazně stejskalo. Myslím, že bylo fajn, že jsme si jako řekli třeba zajímavější věci než normálně. Bylo to jiný a jako fakt nemám pocit jako ničeho. Jako byl to zvláštní zážitek, že? Samozřejmě, ale jako necítil jsem tam, jakoby, že děláme nějakou záchranu nebo něco takového. Jo, prostě bylo to tak jako v pohodě. Jo, nějak to prostě celý šlo. No. Jak jste třeba vnímali to, že ty děti nebyly doma? Prázdný pokoj, prázdná postel? Nebo se to neřešilo? Ne, neřešilo se to, neměla jsem pocit, že by chyběly právě, protože jsme byli tak často v tom kontaktu. Z její strany to bylo spíš takové to nadšení, spousta zážitků, spousta nových kontaktů, co tam navázali, spousta nových kamarádů. Takže tohle to nás v podstatě naplňovalo, ale neměla jsem pocit, uběhlo to strašně rychle. I u toho roku? Tedy. I u toho roku, tam s tím žádný problémy prostě nebyly. Neprožívali jsme to tak, že by oni si stýskali, nebo já, že bych si stýskala, že bychom měli pocit, že si nějak chybíme fyzicky přímo osobně, právě protože ten náš kontakt byl takový strašně intenzivní. A já bych to asi podepsal. Jo, už jako samozřejmě ta domácnost jako zase najela do trošku jiného rytmu, jak tam to jedno děcko nebylo. A jinak mám pocit, jako teď nemůžu si vybavit prostě nějaký jako prostě děcko vyrazilo a to tak to se jedno, vrátí. Se vrátí a takhle to je, no, jako v pohodě. No. Dokonce ani po Vánocích to nebylo žádný drama, že by se někomu stejskalo nebo že byly nějaký ne slzičky přímo, ale prostě nějaký velký stejskání, prostě všechno to bylo úplně super. Jak třeba probíhaly Vánoce u vás? Já si budu nudnej, jako já si nepamatuju na nic mimořádný. Ne, takhle se, jako rozhodně jsme si zavolali, nepamatuju na Štědrý den. Vím, že jsme se jako informovali, co děláš. Jo, jasně, my vlastně máme ty Vánoce takový jako rodinný rituál, jak se navštěvují ty příbuzný, tak jsme si jako párkrát jako zavolali od jedných babiček, od druhých babiček a takhle. A jo, tak jako normálně prostě dítě bylo na výletě, no, takhle to bylo. Tak jo. K tomhle kontaktu já bych se ještě ráda chtěla zeptat, jestli jste třeba byli i v kontaktu s hostitelskou rodinou. No. A třeba jak často, anebo jestli jste dokonce měli možnost se s nima potkat po programu.
Tak my ne, já jsem do Japonska teda neletěla. Tomáš tam vystřídal asi 3 hostitelské rodiny. Takže jsme pochopitelně s každou z těch rodin se minimálně po Skypeu pozdravili. V jedné z těch hostitelských rodin, ve který bydlel, to byly lidi, kteří se zabývali gastronomií, takže se měl dobře. Takže tam vařili pořád a my jsme tam posílali nějaké české kuchařky. Mm-hmm. Tomáš chtěl, abych mu poslala nějaký recepty na české jídla, takže typický český prostě. Knedlíky. To nevím, jestli se mu tam podařilo jakoby uvařit, ale ano, jakoby ten kontakt s těma rodinama byl velice příjemný. Mm-hmm. Mm-hmm. Jo, my jsme s hostitelskou rodinou jsme mluvili před pobytem nějak přes Skype asi. Pamatuju si, že ten obraz byl fakt jako strašně rozmazaný, že jsem nikoho neviděl. A jenom si pamatuju hostitelský maminky hlas, jako který byl tak jako pozitivně nabitej, že mě ten chybějící obraz mě vlastně nechybě. A jsem si říkal, tak to bude dobrý, jako prostě ty jsou správně prdlí ty lidi a tam mu bude dobře. No. A bylo to tak. A druhá část otázky, jestli jsme se viděli s nima potom. Jestli jste měli možnost se vidět třeba po programu. Po programu, my jsme vlastně ke konci programu jsme jeli na výlet a tak jsme se tam myhli, že nás pozvali vlastně, hostitelský rodiče nás pozvali, tak jsme se tam jako vymyhli asi týden před koncem programu a bylo příjemný a oni potom byli u nás. Jo, přijeli, jako, že jsme jim tady pozvali na týden asi, jim to teda celý nevyužili, zastavili se u nás, no, a jako občas si napíšeme. Takže jste stále v kontaktu. No, takovým vlastně, jo. Ale. No, ale jako víme o sobě a nezapomeneme. No. Zeptám se i vás, jste stále v kontaktu s rodinou třeba s některou z rodin v Japonsku a nebo ve Francii? Ne, nejsme, já teda v kontaktu s těma rodinama nejsem, ale děti jsou v kontaktu s těma ostatníma studentama tam. Mm-hmm. Dokonce syn studuje teďka v Irsku, v Dublinu. A jedna z těch studentek ze školy, kam chodil v tom Japonsku, byla na stáži taky v Irsku. Nevím, jestli to byl jakoby úmysl, že si udělala stáž v tom Dublinu. Takže se setkali v tom Dublinu, tak mi to připadlo takový hezký. Mm. Ona je z Japonska, on je z Čech a potkali se v Dublinu. Komunita výměných studentů, to je silná typo programu. Ale dcera je s nima taky v kontaktu, takže zase taková, jakoby těžko říct, jak to nazvat, ale když dělá třeba na nějakou narozeninovou party za svou kamarádkou, tak musí sednout na mezinárodní rychlík a odjet do vedlejší země, nebo musí sednout na letadlo a někam odletět. Takže je tam, vídají se tam, jsou spolu v kontaktu. Mm-hmm. To je pěkný. Je to tak? No, už ho budu psát. No. Ta komunita, co se tam vytvoří během toho programu, je to strašně hezký i na těch studentech, pak když tady třeba jsou nějak AFS třeba angažovaný jako dobrovolníci po skončení. A když jako sem přijíždějí lidi a teď se hledá přespání v Praze, je to prostě fajn. Tak některý z těch japonských studentů u nás taky přespával asi to jenom. To je moc pěkný. Máte třeba během té doby, co byli teda pryč, byli v té zemi, kde studovali, máte nějakou jako vzpomínku, zážitek, který byl jako fakt pozitivní a třeba něco, co vám přišlo, byli bychom radši, kdyby byli doma? To já myslím, že nemám žádný takový zážitek, kdybych litovala, že odjížděli, to nemám. Myslím si, že oni to vnímali velice pozitivně, bylo to všechno hrozně dynamický, i pro mě to bylo hodně dynamický a těch pozitivních zážitků tam byla celá řada, v podstatě jakoby celý ten pobyt byl jeden pozitivní zážitek. Dlouhotrvající, protože se pořád něco dělo, pořád chodily nějaké nové informace, pořád byly nové zážitky, které se chtěli podělit. V podstatě jsem byla takovou jakoby intenzivní součástí jejich života, i když nebyli doma, že kdyby byli doma, tak bychom tohle to asi neměli. Hmm.
Já taky si nemůžu vzpomenout na, na žádný okamžik, kdy jsem si říkal, že asi muselo něco nastat, jako že jsme zažívali něco, řekli, je to škola, že to nevidí on zajist. Yeah. Jo, ale takhle jako měl něco jiného v ten daný moment a to, co měl, jako bylo dobré, že to zažívá. No. Takže takhle to nemám. No. Jaká byla vaše reakce po tom, co se vrátili z programu? Jestli jste teda vyzvedávali na autobusovém nádraží, pro vás teda na letišti, jak to probíhalo? Tak my jsme měli trošičku specifickou situaci tím, že Tomáš tady byl vlastně jenom 14 dnů a zase odlítal do těch států, tak se tady ještě vyřizovaly další věci. Přesně tak. Ale samozřejmě nadšení velký, zajedno, že se vidíme po takové dlouhé době. U dcery to bylo ještě tím, že ona je víc povídavá než syn. Ale mám pocit, že tak jakoby pořád přetrvávalo to nadšení z toho pobytu, ta potřeba sdělovat zážitky a podělit se o všechno, co tam zažili, takže se jim pusa nezastavila, pořád jsme to probírali. Hezky to bylo. Jak jsem říkal, že když Honza odjížděl, tak jsme měli rozpovídaný téma. Tak se ho dokončili. Tak vlastně to bylo úplně prostý. Vlastně ten den, kdy se vracel, tak mě se zrovna vracel z tábora druhý syn, takže jsme jako vraceli, on přijel na nádraží vlakový, přijel vlakem teda, tak to jenom bylo o tom to zorganizovat, jak zorganizovat tady ty dva návraty. A tak jenom bylo potřeba ho tam vzít taxíkem, jet vyzvednout druhého syna a pak měl jediný přání, že chce svíčkovou a pivo. No, takže jsme šli na pivo a svíčkovou a pak jsme si povídali a tak jako se zase vrátil. Kdyby se vrátil z tábora, no a tak jako on byl těch zážitků plný, takže asi jako nebylo poznat, že neví, kde má začít jako, a že a tak jako postupně, pomalu jsme si to tak jako jakoby řekli, co se tam všechno stalo a co všechno zažil. A bylo hezký, on dostal od svých spolužáků z té německé školy, dostal knížku takovou, to bylo dejný. A to dostal jako album a tam byl celý ten jeho rok, jako já, co ho měli, tak fotky, jako fotky. Je, super. Krásný. Přivezla si Emma a Tomáš něco takhle ze svý země? Jako přivezli dárky od těch zájemno spolužáků a přivezli dárky od těch rodin. Od té gastronomicky zaměřené rodiny jsem dostala vařečku. Takže ano, přivezli si samozřejmě z kosty fotek, ročenky, všechno to jsme tam měli. Takovou výstavku I kimono si přivez. Kimono si přivez. Dělá judo, učil se tam. Ne. Judo ne, jakoby ku podivu, jako když to možná vypadá, ale chodil tam na kroužek vaření. Jo. Z gastronomické rodiny se něčemu divit. No. To je taky fajn. Myslíte si, že, nebo jinak se zeptám, co třeba program vašim dětem přinesl? Viděli jste tam po té době, co se vrátil, nějaký posun a třeba v jakých konkrétních věcech? Tak ten posun je tam vidět okamžitě. Ten posun je tam vidět strašně rychle. To ani člověk nemusí čekat, až se vrátí zpátky domů. Určitě větší sebedůvěra, větší samostatnost, schopnost rozhodnout se, spoustu plánů do budoucnosti. Velký nadšení vůbec ze všeho. Myslím si, že to na tom je potvrdí všechny rodiče, že to dítě, když se vrátí, je úplně jiný, než je to dítě, který odmítal. No, přesně tak. Ono to není vidět úplně na první pohled, třeba jako od pohledu vlastně nic moc nevidíte, ale jako ten člověk se vrací úplně nabitej. Honza byl vždycky poměrně samostatný, ale on se opravdu vrátil jako samostatný. Člověk, který je schopný si organizovat čas, schopný hospodařit s penězma, schopný se postarat o spoustu věcí. A myslím si, že ho to nabilo
jako odvahou, takže že on pak se vrátil tady, dodělal si tu střední školu, dneska studuje v Dánsku, ale že nastala ta věc, jakože, že pro něj jako přestává být problém jít kamkoliv. A cokoliv, kdekoliv dělat, jako nebojí se, jo. Prostě to nemá jako žádný strach z toho neznáma, jo. Prostě tohleto je něco, co je opravdu k nezaplacení. Já bych je mi líto, že jsme my tuhletu možnost neměli, jo. Jako, to je opravdu, jestli je něco možného pro ty děti udělat, tak než elitní školu, tak jako je tohleto je zkušenost, která vydá za všechny elitní školy, jo. Jako do života daleko užitečnější, než cokoliv. To já se k tomu můžu připojit, protože skutečně ta samostatnost a ta schopnost zařídit si své věci, aniž by nás do toho, ne že by nám to neřekli, ale ta schopnost vykomunikovat si věci, protože oba dva dneska studují v zahraničí. Emma potom dokončila střední školu v Kanadě, tam letěla sama do Kanady, bylo já nevím kolik, 16. A musí se prostě zorientovat tam, zařídit si všechno to, co bychom tady třeba za ně řešili my, nebo co by ani nebylo třeba řešit, tak oni se tam samozřejmě setkávají s úplně jinýma problémama, než jsou tady a jsou schopni si to všechno vyřídit, všechno vyřešit. Dokážou se tam prostě jakoby usadit tak dobře, aby jim tam bylo pohodlně a mohli tam prostě zůstat a mohli tam studovat a žít tam. A dneska pro ně není problém jít kamkoliv do světa a přežít tam. A přežít přesně Je to tak. Jo, najít si bydlení, najít si nějaký přivýdělek, domluvit se ve škole, domluvit se s kamarádama. Úplně všechno, co chtěli. Přesně. A jako ty školy vás vybaví informacema. Jako elitní škola vás do vás nahustí miliony informací, ale nenaučí vás řešit jako samostatný životní situace. Tohle to je škola života jako par excellence. Jo. Nemůžete pro dítě udělat nic lepšího, když mám jistě se na kameru. Tohle vlastně měla být i moje poslední otázka, jestli byste doporučili program AFS. Ale vy jste vlastně už skoro odpověděli. Chcete třeba něco dalšího ještě zmínit, nebo jestli já jsem na něco zapomněla, na co jsem se nezeptala a bylo by fajn to předat dál? No, já bych chtěla říct, že to není ani tak, že to není hlavně o těch rodičích, protože samozřejmě ta podpora rodiny je tady klíčová, ale je to hlavně o těch dětech, protože si dokážu představit, že spousta dětí, i když by tu možnost měla, tak prostě neodjede. Neodjedou z toho bezpečí rodičovského gauče a nepojedou prostě. A je úžasný, že tyhle ty děti to prostě dokážou, že mají v sobě tu odvahu a jedou do cizí země, do cizího prostředí, v Tomášovém případě, kde vůbec neznal jazyk, a přesto prostě dokážou na sebe vzít i to riziko. Pro ně je to určitě stresová situace, když tam jedou, ale prostě dokážou to všechno překonat, dokážou se v tom zorientovat. Takže bych řekla, že hlavní díl jakoby toho úspěchu je na nich. My jsme jenom servis. Jo, krásně řečeno. Jinak jako to doporučení už jsem dal. Jinak si myslím, že může člověka můžou napadat spousta otázek, jako jestli ta rodina bude OK, jestli ten servis bude OK, jestli se může něco stát a tak. Jasně. Stát se může cokoliv, protože stát se může tady na ulici, takže tohle to není téma. Rodina, jako, jestliže si s tou rodinou nesedne, což se u nás jako nestalo, tak i to je téma. A tohle je něco, co je dobrý, když to děcko zažije. A další věc, jako všechno má řešení, všechno se dá vyřešit. A toho bych se vůbec nebál. Jako, myslím si, že to spoustu lidí může napadnout, že by tohle to mohl být problém. Ale jako, je to problém, to není. A pokud je to problém, tak se to řeší. A je to krásně vyřešitelné. Mm-hmm. No, takže jako by jsem se nebál být rodičem, aby jsem se ničeho nebál. Tak jo, jestli je to za vás všechno, tak já bych vám chtěla moc poděkovat, že jste dneska sem dorazili a strávili tady s náma krásných skoro 30 minut. Mm-hmm. Cca. Děkuju. Já se stalo. Vám bych teda chtěla ještě jednou připomenout, že
Kdybyste i vy chtěli vaše dítě poslat do zahraničí, už takhle na střední škole, tak ta možnost tady stále je. A zároveň je pořád ta možnost dostat i letošní částečná stipendia do celého světa. A kdyby vás třeba zajímaly další otázky, které jsme dneska nezodpověděli, tak 30.11. v Praze pořádáme tzv. Informační setkání neboli AFS Starter, které je o 13 hodin a můžete se na něj přihlásit na našich stránkách afs.cz. Děkuju moc a hezký večer.